Tak kam jedeš, Julečku? Jedeš pa? Tak pa, pa. Ahoj. Ahoj. Nemáš to na zpívání, Júda. Budeš zpívat ještě? Nebo to mám vypnout? No, zpívej, zlato. Já to vypnu teda. Kde mi to řekni? Hele, pikape. Máš tam piká, piká? Julečku. No, jak zpíváš? Jak zpívali ty kluci, Juldo? Zpívej jako ty kluci, no. No tak ne, no.